pohodě, takže byli 15. 15 bylo. Tak to není nezákonný, to já musím říct si, že... Bylo 14, já nevím. No tak to se počítá, hele, to už tam je... Bylo 15 asi, tak... Vzpomínáš si na svůj první sex? To by mě tak zajímalo jen tak. Ne. Nespomínáš? Ne, já jsem úplně na plech. Jsem probíl ve stanu a vedle mě ležela nějaká holka a já jsem se vylekal, říkal, co děláš. Jasně, a tím to skončilo. No, takže vlastně můj první sex byl až druhý sex. Jasně. A druhý si pamatuješ? Ten si pamatuju a to jsem byl král třetího přírazu, ty vole, a ona řekla, to se stává. Takže brala to s humorem? Moc ne, no. Jasný, nechtěla tě za ne, to zmátit. Já se do ní nějak zamiloval, pak jsem do ní jezdil někam na Šumavu. Já jsem tak nějak vyhýbala, ty vole. Já musím říct, my máme skvělýho kamaráda. Nechápal jsem proč. Hele, my máme taky skvělýho kamaráda a ten teda s náma jel do Ostravy nebo kam to jel a fakt jako zbalil tam frajerku a místo toho, aby si s ní šel za prce, tak se šli projet v 5 ráno na koních. Takže jako nemáš takovýhle jako historky, že místo sexu třeba projet se na koních nebo... Jakoby, pro mě to není úplně jakoby highlight večera, jako, že nejdu přece na party kvůli tomu, abych to ukončil někde jako mrdáním, ale takže klidně si rád i povídám. Jasný. Tohle to se mně líbí, tenhle přístup, já čím jsem starší, tím si víc povídám teda, než jako prcám, jo? To je, u mě už je to takový jako pravidlo. Ode mě všichni něco očekávají a oni nechápu, že jsem normální chlap z masa a kostí. Ale vrátím se, když jsi býval mladší, býval jsi i divočejší, to si nebudem nalhávat. Jak frajerky třeba, když tě takhle někde zahlídli, byla tam šance jít si zapíchat? Ani moc ne, protože oni vždycky radši koukali na Trafika nebo na Vladimíra jako v kapele, takže... Proč? Já nevím, jsou hezčí asi. Nebo... Jasně. A on Vladimír je větší, viď? On tě vždycky odstrkoval nebo si stoupnul před tebe a... Ale nějak možná, ale prostě... Ale tak to víš, že jsme si užili svoje a jakoby, já myslím, že to není jako v oběku, že já myslím, že čím jsem starší, tím je to lepší. Jasný, teď už se u toho víc bavíš nebo víc to užíváš. Já tady teda jenom takhle mezi náma, protože ono docela, tenhle pořad poslouchá hodně lidí. Nějakou slavnou celebritu si píchal, jenom tak, aby jsme ji jako provařili a nasrali? Počkej, to nemůžu říct. Proč? Byl to chlap. Dobrý. Cože, Jaroslavík. Já myslím... ale celebrity ani... Ale já se s celebritama moc nevídám, protože prostě my jsme takový celebrity druhé kategorie a vlastně nemáme se kde potkat. Jasně. Oni moc na tyhle ty party, co vy chodíte, moc nechodějí, vy? Ježíš, after party. Myslím after party a myslím vůbec takový... Já to víš, že chodí, ale já jsem vždycky holku a byl jsem modný kluk, takže... Jasně. A prosím tě, kolik jsi měl sexuálních partnerek za svůj život? Nevím, ale tak stovky. Stovky. A ty jsi teď vydal nějaký nový CDčko, nebo něco jsi teď připravil? Vydal. No, to Noční vidění. Noční vidění. A je to právě o tom životě v noci? Je to takový... Je to tak, no. Je to prostě o životě v noci a o mně. Jasný. Mě teda hrozně mrzí, já za celou dobu jako mě mrzelo, jestli nikdy nesložili písničku nějakou hezkou o mně. Nevím proč, jako jestli jsem se vám nelíbil, nebo jako... Já jsem teďka broukat do hlavy, bude se mi usínat. Tak, takže, hele, máte někoho, o kom jste skládali písničku, jenom tak jako, jak se dneska říká moderně, hejtovali ho, nebo... Jo, no tak to jsem udělal nějakým demo v roce 92-3, že jsme kérovali do Rap Masters. Jasný, jsi upad. No, prostě oni dělali jako komerční hip-hop a my jsme dělali underground, tak jsem měl potřebu jako je vypíčovat. Jasný, my si pustíme skladbu a po skladbě jsme zpátky.